Fossa axillaris připomíná čtyřboký jehlan, jehož vrcholem je spodní okraj articulatio humerii. Ventrální stěnu představuje plika axillaris anterior, kterou svým průběhem podmiňují musculi pectorales. Laterální stěnu tvoří humerus a jeho svaly. Dorzální stěnu představuje plika axillaris posterior, kterou svým průběhem podmiňuje musculus latissimus dorsi spolu s musculus teres major. A mediální stěnu tvoří hrudník spolu s musculus serratus anterior. Cév ve fossa axillaris probíhá arteria axillaris spolu s vena axillaris. Z větví arteria axillaris a přítoků vena axillaris ve fossa axillaris nalezneme arteria et vena toracica superior, rami subscapulares, arteria toracoacromialis spolu s venae pectorales, arteria et vena toracica lateralis, arteria et vena subscapularis, arteria et vena circumflexa humerii anterior et posterior, vena cefalica a vena dorsalis scapulae. Z nervových struktur nalezneme ve fossa axillaris sekundární svazky plexus brachialis probíhající kolem arteria axillaris. Je to fasciculus lateralis, jehož přímým pokračováním je nervus musculocutaneus a dále pak vydává radix lateralis nervi mediani. Fasciculus medialis vydává radix medialis nervi mediani, který po spojení s radix lateralis nervi mediani dává nervus medianus. Přímým pokračováním fasciculus medialis je nervus ulnaris. Dále fasciculus medialis vydává nervus cutaneus antebrachii medialis a nervus cutaneus brachii medialis. Fasciculus posterior se ve fossa axillaris dělí na své konečné větve. A to nervus axillaris a nervus radialis. Spars supraclavicularis plexus brachialis ve fossa axillaris nalezneme nervus toracodorsalis a nervus thoracicus longus. Nyní si odemonstrujeme fosu axillaris na preparátu. Rozsah záběru kamery je na schématu vyznačen červenou plochou. Fosu axillaris si můžeme zjednodušeně představit jako čtyřboký jehlan, jehož vrcholem je spodní okraj articulatio humerii, jeho přední stěnou plika axillaris anterior,
kterou svým průběhem podmiňuje musculus pectoralis major spolu s musculus pectoralis minor. Laterální stěnu tvoří humerus a jeho svaly. Dorzální stěnu plica axillaris posterior, kterou podmiňuje musculus teres major spolu s musculus latissimus dorsi. A mediální stěnu tvoří hrudník spolu s musculus serratus anterior. Cév ve fossa axillaris probíhá arteria axillaris spolu s vena axillaris. Z větví arteria axillaris a přítoku vena axillaris ve fossa axillaris nalezneme rami subscapulares, vena cefalika, arteria toracoacromialis spolu s venae pectorales, arteria thoracica lateralis spolu s vena thoracica lateralis, arteria subscapularis spolu s vena subscapularis, arteria circumflexa humeri posterior spolu s vena circumflexa humeri posterior, a arteria circumflexa humeri anterior spolu s vena circumflexa humeri anterior. Vena dorsalis scapulae spolu s arteria et vena thoracica superior jsou preparačně odstraněny. Z nervových struktur ve fossa axillaris nalezneme sekundární svazky plexus brachialis, které probíhají kolem arteria axillaris. Je to fasciculus lateralis, který vydává nervus musculocutaneus spolu s radix lateralis nervi mediani. Dále pak fasciculus medialis, který vydává radix medialis nervi mediani, který po spojení s radix lateralis nervi mediani dává nervus medianus. Přímým pokračováním fasciculus medialis je nervus ulnaris.
Fasciculus medialis dále vydává nervus cutaneus antebrachii medialis, a nervus cutaneus brachii medialis. Za arteria axillaris probíhá fasciculus posterior, který se ve fossa axillaris dělí na své konečné větve, a to nervus axillaris a nervus radialis. Spars supraclavicularis plexus brachialis ve fossa axillaris nalezneme dva nervy. Nervus toracodorsalis a nervus thoracicus longus.